Takže Ahoj, čau Mila. lidi, vítáme vás u dalšího dílu, druhého z naší nové série Minecraft. V uvozovkách, budu to říkat už normálně bez těch v uvozovkách hardcore. Hele, už je noc, takže si sem dám postel asi už jakoby takhle. Místo toho šutráku. Máme oba bílou. A asi mluv víc nahlas, hele. Jasný. Moc tam nejseš slyšet, co jsem koukal, když jsem jakoby uploadoval to, ten první díl. Jo. Takže hele, mohli bychom se teoreticky dostat z tý... A taky jsi ještě, jsi mi říkal před natáčením, že si chceš vypnout zvuky, tak abys na to nezapomněl. Já jsem se stlumel. Jo, to je dobře. Nemám je vyplý, ale stlumil jsem si. A lidi, pokud dosáhneme na tomto kanále 1000 odběratelů, tak uděláme odhalení nás dvou. Takže sázejte odběry o 106. Přesně tak. Protože zatím jediné, co o nás víte, že je to, že hrajeme Minecraft. A že mluvíme česky. Jo, a taky, že se jmenuji asi Dan a Matěj. Ale našel jsem tady tohleto. Tak se mu říká železo. Já jsem našel další jeskyni, když jsem kopal železo. Řekl bys, že už natáčíme 2 minuty? Ne. Strašně to letí, co? No. Hele, tak já se jdu udělat železný krumpáč. Ten už já mám dávno. Protože jsem ho přece vzal v čestce. Chceš 2 diamanty? Ne. Ne? Ne. Já bych ji někdy ztratil. To je pravda, já tě znám. Tady těším teda to zlato. Je ho tady docela dost. Někam zmizela lopatička. Víš, jakýmu vtipu se směje moje mamka vždycky, když ho slyší, a je to strašně trapný vtip? Tak to nevím. Víš, co dělá žába na mostě? Tak to nevím. Chce se žabít. Tak to je vtipný. Myslíš to vážně nebo ironicky? Samozřejmě, že vážně. Je to vtipný. Já tady jdu natěžit hodně šutru, aby jsme se dostali ven. Ty se taky natěž. Já udělám nějaký schody nahoru a se jdu rovnou začít. Jo, tak udělej schody. Můžeme si tady poblíž toho udělat barák. Třeba 1000 bloků odsaď. Poblíž. A říkal jsem, že máš mluvit víc nahlas, potom tam nejsi moc slyšet. Třeba takhle, no. Budu žvát. A pokud jste neviděli minulé video, určitě se jděte podívat, abyste viděli, jaký štěstí jsme měli v truhle, v kovárně. Našli jsme vesnici, kde byly rovnou 2 kovárny. Víš, jaký je náš cíl? Tak to nevím. Asi dohrát Minecraft nebo zabít vidra. Spíš zabít vidra, protože to je těžší. No, to teda. A jak jsme v minulém videu řekli, že to bude fungovat jako hardcore a Matěj potom zemřel, tak určitě, a já jsem mu dal druhou šanci, tak určitě bude vlna hejtů dole, že jsem něco slíbil, ale není to tak. Tak vlastně není to tak, máte pravdu, ale asi to předěláme zase to pravidlo na klasický prostě, že prostě to bude klasika survival.
Kde jsi začal ty schody, Matěj? Tady. Kde? Tady. Tě vůbec nevidím. Tady se je začal, jo? Jasný. Co se nám jako... Já to nechápu. Nevím, kde jsou. Někde. Jak se tam někde dostal? U toho crafting table. Koukni. Koukni se nahoru. Já tě tam vidím, jakoby. Dobrý. Tam u toho crafting table. A jak se tam mám dostat, jakoby? No musíš k tomu crafting table a tam někde je díra do stropu. Nebo ze stropu. No. Tady? Na druhou stranu. Tady? No, někde tam. Tady? Ne, tam ne. Tady. Takhle. No dár, Matěj, páš se. Vzal jsi tam všechno to uhlí a tak? Ne. Tak já tam ještě máme dojdu. Toho dost. Prosím tě. Já jsem tě hitnul. Budem dělat války nebo ne, spíš ne, veď. Jaký války zás? Prostě mezi sebou války. Mír. Mír, oka, mír. Nastane mír. Jak dlouho už myslíš, že hrajem? Nevím, je to jedno. 6 minut. Už kupu docela dlouho, už by mě zajímalo, kdy budeme nahoře. Já mám u sebe teď... Položíš sem torčky. Já mám u sebe 21 železa. Sem? No, někam prostě. Děkuji. Ten ocas se úplně vrtí, když těžíš. A ono se ti vlastně vrtí celý záda, takže je ten ocas. Kdy už tam sakra budem? Nevím, už to trvá vážně docela hodně dlouho. Počkej, já se tady podívám. Jo, tam nejde vlastně. Už seš uhlí, ne, co? Jo, ne, to je žula. Torčku položíš zase, prosím. Stříčí takhle? Jo. Kopej nad sebe chvilku teď, jestli tam už uvidíš hlínu. Jo. Je tam. Já už ji také vidím. Jupi. Máme tedy rovnou uhlí. Proč si těšíš krumpáč? Nevím, nemám lopatu. Tak teď rukou, ne? Jako by se teď mohl zeptat mě, proč těžím sekerou. Já jsem tady měl teď baglí, ježiš, to jsem chtěl, a viděl jsem jakože dolů, na lávu. Kamo, kde jsi vzal X-ray? Nikde. Žádnej nemám. Já se podívám tady takhle. Tady už je konec, jakoby tady už je oceán. Tak bychom si teoreticky mohli postavit ten barák. Nemáš hlad? Ne. Ty fakt nemáš hlad? Ne. Tamhle je ruin portál, já se jdu podívat. A jo. Ty už ho taky vidíš? Jo. To jim skoro u něj.
vypadá hezky. Můj kamarád mi jednou říkal, že když hrál Minecraft, tak se postavil na místě run portálu portál a spawnul se hned u fortresu. No tak na tohle já mám taky štěstí. Máme tady 8 zlata. Kvalitní. Ty tam saš také? Jo. Ochrana nehodnost. Musíme udělat čestku. Ta Nepostavíme se tady takhle na týhle pláni dům? Nevím, asi můžem. OK. Tak já to tady jdu nějak předpřipravit. Já se podívám. Jo, tady asi můžem. Proč jsi šlápnul na ten magma blok? Vím. A pojď se nejdřív vyspat, hele. Jo. My tam nechali ty postele. To je jedno. A jak se chceš teda vyspat? Nebudem spát, nemusíme spát. Nebo ve vesnici jsou ještě nějaký postele. Tam můžeme ještě zaběhnout, no to je tamhle kousek. Počkej, to vypadá jak jiná vesnice. Ale je to to samá. Pojď do postele. Tady je skeleton, který má celý ten armor. Jakej? Dobrý, zabil jsem ho. Uf. Se pojď rychle lehnout. Měl celý kroužkovaný armor, ale nic mi z něj nepadlo. Ten byl odstraněný, ne? Já se s tomhle z toho nevyznám. Tak jdem zase tam tím směrem. Ty chceš zvon? To měl ven. Tak jo. Co děláš? Mám zvon. Teď se snažím, já na místo na zvon. Už mám zvon. Začínám pršet. Ne, já položil ten zvon. Počkat. Kytičku nepotřebuju. Je. Co se dostalo? Tak se respawní dělej. A pojď si rychle pro ty věci. Máš ty věci? Jo. Začalo pršet, bohužel. Teoreticky můžeme jít spát, myslím, že to dá. A teď není noc. Já myslím, že za deště to dá. Ne, tak ne. Kde seš? Právě jsem spadnul do jezírka. Ne.
Co sakra děláš? Chci se dostat z toho jezírka. Je. Jdem se postavit ten barák? Tak za deště se mi hele úplně nechce a navíc nemáme nic, nemáme dřevo. Já mám... Počkej. Já mám necelý 200 dřeva. No jo, no. Tak pojď tam tím směrem, jak jsme přišli. To je tady. Dejte like a dostanete sušenku. To je pravda, no. Takovou a když dáte odběr, tak dostanete 10 gramů orea. A to se vyplatí, takže dejte odběr. A like. Vy jste dostali 2 sušenky. Jdeš za mnou? Ne. Já jsem u toho ruin portálu. Spíš za ním. Já jdu najít vhodný hezky pěkně. Já se musím doplnit na díle. Tady je pěkný místo pro domeček. Postavíme takovej malej útulnej, 10 bloků do šířky, 5 bloků do dílky. Mohl by být na kopečku? Jak na kopečku, jako tamhle nahoře? Tady, jak teď jsem. Nedělá mi to problém, ale nevím, kde seš, nevidím tvůj nickname. Absolutně nevím, kde seš. Kde to je? Tady. Kde se kraseš? Tak se koukni do mapy. Proč jsi tak daleko ode mě? Nevím, já myslel, že jsi chtěl tím směrem. Já jsem ti ukazoval, kterým. Tady ale... To je jedno, tak já tam jdu, prosím tě. Takovej akorát kopeček. To je plně na druhou stranu, než jsem chtěla, ale to je jedno. Máme tady písek, kousek, máme kousek vesnici a kousek řeku. A tamhle je nějaký velký rybník, nebo možná oceán, nevím. Já jsem spadnul do jezírka, takže jako ty před chvílí. Takže takhle, kde seš? Pořád nevidím tvůj nick. Na kopečku. Absolutně nevím, kde seš, jako došel jsem podle mapy až k oceánu. Prosím tě, dojdi za mnou podle mapy. A tak seš tam a já tě vidím až odsaď. Jak to, že já tebe nevidím? Jo, už tě vidím, ale proč tam předtím nebyl? Já jsem ten chlapeček... Já jsem tady byl celou dobu. Tak můžem tady teoreticky začít jakoby makat. To nechceš jídlo? Ne. Ty celou dobu něco jíš, ne? Ne. Ty jsi celou dobu nic nejet? Ne. Spíš celou dobu umírám. Jedna. Je, jo. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct.
jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tady se válí černá vlna, já jsem chtěla říct, kde se vzal obsidian. Máme krásný domeček, no. Já vím, že není symetrický. Jenom taková otázka nemůže být. Jo, dobrý. Co jsi chtěl říct? Ne, nic. V pohodě. Uděláš, vyrobíš nějaký dveře? Jasný. Dvoje stačí, takže vlastně na jen z těch šesti plenků vyrobíš tři dveře. Nebo spíš troje dveře. Chtěl by to i nějaký sklo. Možná bys mohl i natěžit dřevo. Je. Co se děje? Já jsem omylem vycraftil 13 crafting table. To se stane, no. Takže nemáš dřevo. Ze staku mám už jenom 16 dřeva. Tak no, udělej nic. Prostě jedny dveře, abyš natěžit dřevo. Asi bychom mohli mluvit, ne? To by bylo dobrý. Hele, neměl bys pár plenků? Jo. 8. To mi bude stačit. Takže 4, když chceš ty dveře. Dáš mi ty plenky teda? Jo. Tady to máš. Pár bloků. Sakra.
Já teda jdu natěžit nějaký to dřevo. To bys mohl. Protože já potřebuji 12 plenků. Už natáčíme 25 minut. To je docela dlouho. Pas rychle ty plenky, nebo mi dojde místo jakoby na úložiště a nevejde se tam, nebude se tam vejít celý video. Promiň, mě se to buglo. No, tady máš tohle. Jsou plenky. Co jsi mi dal? Trvá, než to hodím. Někde je tady endemína. Takže krom dveří bych řekl, že máme hotovo. Jo. A oken samozřejmě. Pěkný domeček. Crafting máš někde? Jo. Kde? Je tady. Kde? Skrytej. Kde? A je těžký ho najít. To není normální. Jen legendy se do něj dostanou. Tak a to by mohlo být pro tenhle díl všechno. Takže čau a dejte odběr a like. Čau.